Takže čau, já jsem Ondra, na YouTube si říkám Ondrášek Dzurko, ale budu se jmenovat Ondris nebo Ondra. Určitě mi do komentářů napište, jak byste chtěli, abych se jmenoval. Takže, proč točím toto video? No, jde o to, že jsem natáčel video, kde jsem říkal, nebo psal, to jsem ještě nenatáčel, tak jsem psal, že jestli chcete odhalení. Spousta lidí dalo, že ano, tak tady máte odhalení. Já si myslím, že bude dobrý video. A jestli ne, tak se omlouvám za kvalitu, protože nemám ještě dobrý telefon. Ano, natáčím na telefon. No, ale v blízké době mám v plánu si kupovat normálně jakože kameru a mikrofon. No, ale co bych chtěl říct? Moc si vážím každýho fanouška. Určitě mi hoďte odběr, like a koment. Budu si toho moc vážit a jsem moc rád, že kdokoliv z vás mě sleduje, za což vám hrozně moc děkuju, protože jsem si nemyslel, že bych nazbíral do pár měsíců 1000 odběratelů. Je to neuvěřitelné číslo, o nikoho jsem neviděl, že by takhle jako hned vystřelil nahoru, jako já se nechci nějak vychloubat, ale myslím si, že to je pěkný číslo, takže já vám moc děkuju ještě jednou, nevím, jak vám mám za to poděkovat. Nikdy jsem si nemyslel, že budu, no, já ještě nejsem jakože úplně takový ten hyper youtuber nebo super, nebo jak to mám říct, ale prostě 1000 odběratelů, to bylo teďka do Vánoc můj takový dárek v úvozovkách, protože 1000 odběratelů to je jako fakt hodně. Takže za to vám strašně moc děkuju a určitě se těšte na další videa. Můžete mi i napsat, jestli chcete videa s kamerou a takhle jakože se mnou, s mikrofonem. V blízké době budou další videa, ještě ti to nebudu prozrazovat, protože myslím si, že to bude stát za to. Určitě mi hoď odběr, like a koment, i zvoneček, ať ti žádný další video neunikne. Takže máte se na co těšit, budou vycházet další videa, ještě ti to neprozradím, protože bude to překvapení. Mohlo by víc tak zítra až za 3 dny, takže takhle bych to teda zhrnul, takže tohle je odhalení a ještě jednou vám moc děkuju za každého odběratele. Dejte odběr, like a zvoneček a koment. Takže zatím